Marko, řekneš mluvat italsky, jo? Čau. Lidio. Počkat. Čau, ty jsi Ital, kámo. Kámo, ale... Čau lidi. Dneska si uděláme italskou ochutnávku. Co to jsou tyhle věci? Ukaž mi, co to je. Kámo, ne. Kámo, ty... Dobrý. Kámo, prosím tě. Ciao a tutti. Oggi vi invitiamo per... Můžeš. Ciao a tutti, sono con Ondra. Oggi mangeremo, stiamo un po' di brioche. Tak, ať jste nevěděli, co Marko řekl, tak řekl italský, že dneska je tady se mnou a budeme ochutnávat italský chipsy a sušenky. Takže chipsy začít, Marek. Hele, jak chceš začít? Ne, počkej. Zavřeš oči a ukážeš na něco z toho, jo? Dobře, zavři oči. Tak, můžeš ukázat na něco z toho. Tak, dobře jsi z toho vybral. Ok, tady to. No, Tak dobré. Tak to si necháme a potom to. Takže to vypadá jako hranolky. Jako nějaký ty lejsky, takový to, co máme tady. Dej mi to. Prostě jak sušený hranolky, kámo. Já fakt to chutná hranolky, prostě sušený. Tak klasiko, to je prostě klasiko, no. To bez ničeho. Mám doníš kečup? Co? Mám doníš kečup. Uvidíme, jak to bude. Aha, kečup. No, Marko, to bude pomodoro to je. Nevím. Český pomodoro. Zatím řekni nějaký své můžu. To je mega dobrý, krásný Ondry jídlo. On to se všechno zaplatil. Jenom tady nataším s ním a jim. To je mega dobrý. Nevím, proč mu to nechutná, ale mě to chutná mega. Já si dám smr. Co? Už mám pomodoro? Ukáž pomodoro. To je český pomodoro. Ukáž. Český pomodoro. Tak, máme si český pomodoro. Kámo, to musíš ochutnat. To je ještě třeba milionkrát lepší. To není pizza ani spaghetti, tak to je jedno, že jsem dala kečup. A naše hodnocení je tady. Kolik říkáš? Celkové. Protože to je sedmička prostě. Sedmička? Jo. OK. Já říkám teda 5 a s kečupem 7. A proč? Když s kečupem to chutná líp? Kamo. Já vyberu. Teď to bych nechal nakonec, protože nevíme, co to je. To necháme nakonec. Já mi Ne. to ukáž. Ne, potom. Já vyberu tady to. To není zmivanou. Žlutý oko. To je hrozně moc oleje, kámo. To je hrozně moc. Něco chybí, prям. Něco chybí. Tam s kečupem je všechno lepší. Kámo, to chutná jako ta malá pizza v té Itálii, to těsto, kámo. Úplně přesně. Jenom je to crunchy. Tomu dám tak 4 z 10. 6.
že to není dobrý, ale dáš tomu 6, kámo. Protože ty jsi jinak tady to, že jo? Tohle bude dobrý. OK. Ne, ono z toho otevírá tady. Čekaj tady víc. Co? Nůžka má, víš? Ne, není ta věc na nůžky, to jsou nějaký barvičky, že jo? Ano, tak barvičky, no. A podle tady to bude mega dobrý. Já říkám, že to bude minimálně 10 z 10. Kamo, proč jim na mě? Nemi čuchnu. Kámo, ta vůně. No, říkám, že to bude dobrý. Vem si. To si jí kámo s jogurtem a s hruškou. Už ne. Marko vám zatím přečte, co má být tady to. Je to přečti, ale česky. Nové hranolky, které chutnají Klasicky. no, klasicky a Se špetkou. No, chřupou. Tohle nerozumím. Okay. Protože tohle se ne pata. No to říká. Je to prostě Pata. Je to prostě pata. Měl přečti ty ingredience. Tady. Ne, tady. Ingredienty. Farinek granut. Ale česky. A tam no tak. Mouka. Olej. Sůl. Droždí na pivo. Soja. Nějaké semínky, nevím. Semínky. Bylo lepší s Prostě kečupem. semínky. No, prosím tě. Všechno zatím bylo lepší s kečupem. To fakt kečup, jo? Kámo, ale slavno-sladký chutě jsou někdy dobrý. A tohle slono sladký, no. Ale hlavně to je slavno-sladký. Co? A kečup je spíš sladký, no, to je pravda. Úplně nechutný. První věc, která nebyla lepší s kečupem. Co přečti? To je kůžka. A jinak to se má jíst to, jo? S jogurtem a s hruškou. Ne s kečupem. Je to hruška, jogurt, ne? Nebo mlíko? Ale to je asi mlíko. Jo, to je mlíko. No, proč to mají takhle? Já vám to ukážu, lidi. Vidíte to? Nejlepší pasta frolle, nebo co to je? To je sušenka, ne? Ne, pasta frolle je taková ta. Sušenka. No, takové to je těsto z mouky. Sušenka. Těsto s mnoho takových těch čokoládových kapek. O! Mám to voní jak oregano, pravda? Kámo, tohle je mega dobrý. To bude mega dobrý podle mě. Jo. Kámo, no to nechutná na... A potom... Na začátku a potom mega dobře. Kámo, to je mega dobrý. S kečupem? Ne. Lepší je to bez kečupu. Kámo, to bylo určitě... Ne. Skoro kámo. No, minus koule. Je to dobrý, ale nemůžeš si jich dát hodně, podle mě. Je tam hodně toho oregano. A jsou takový suchý, jakoby. Je to dobrý. A to musíš dát jenom občas, víš? No, a snědl bys to celý kámo najednou. No A jak je. Takže Marko. To je úplně jednoduchý tady to. Na snack, na mouce a na corn, nebo jak? It's corn. Co chutná jako pizza, ne? No. Mě to teda moc pizzu nepřipomíná, mě to připomíná oregano. Proč se pistole dělají takhle, když takhle pistole nevypadá? To mělo být Revolver, spíš takhle, ne? Revolver. Mělo by se dělat takhle. Takhle jsou ty moderní pistole. Prosím tě. Tak to vole. Takhle, hele.
Takhle. No ano, hele. To s tím palcem. Já myslím, že můžeme jít na tu poslední věc. Jo. Takže kolik tam dáváš? Dali jsme vlastně kolik já jsem nedal. Kolik si dal těm sušenkám? 9. Já jsem říkal? Neříkal. 9,5, kámo. Tak, a teďka daj to. Jestli to neolízeš polse, tak chuť nepocítíš. Aha. Co to je, kámo? Ukáž. Protože já to než ukážu. A ty kámo, reálně. Tam to vypadá jako Cheetos. Kámo, Cheetos. Znáš Cheetos? Neprozrať mi to. Vypadá jak nějaký Cheetos, kámo, bílý. Kámo, víš to? Ale ještě cítím trochu toho oregana z toho minule. Je takový tvrdý, kámo. Křupavý. Je to dobrý. To je Cheetos, kámo. Je to dobrý. Takže. Ne. Kámo, je to docela dobrý. Polepší je to asi bez toho, ale není to špatný. Kámo, z těch chipsů mi chutná nejvíc tady ty. Potom ty paline. Ano, potom paline. Já bych řekl, že tohle je lepší než tohle. Tady to je lepší než tam. Ne. No tak si ještě Navíc tady to. Já jsem říkal 4 z 10, to mi dal tak 3, kámo. Já, tak já se zradím to, jo? Od nejhoršího po nejlepší. Takhle bych to asi řadil. Počkej, a teďka přichází nejlepší chvíle. O liznutí prstů. Tak. Marko, palec do pusy za 3, 2, 1. No, tak teď mi nastává moje řada. Jsou řadit všichni. Souřaď se. Takže. Tohle je určitě první, protože to je prostě super sexy bomba. Tohle taky, to souhlasím s týpkem. To je mega dobrý, kámo. To je mega dobrý, to je jako polenta naše, italská, no. Přeřeď to, ale já donesu mlíko, kámo. No tohle je lepší než tohle. To ne! To je mega dobrý. Mamma mia. To je mega dobrý. Tohle tak 6. OK. Počkej. 6, 7, 8, 9, 10. Jo, tak to vychází. Tohle 7. Tohle 8. Tohle 9,5. A tohle 10. Celých 1. Takže já mám 3, Tak 5, 6, no. 5. To je to 6. To je to 8. A je to 9,5. Ale teďka, tady to možná bude 10. S níkem. Kámo. Kámo, ale tohle je fakt dobrý. Smíkem. To je, kámo, lepší než orál s míkem. S míkem je to 50 z 10, kámo. Fantastic. Dobrý, tak konec, kámo. Už to natáčíme tak 40 minut. Když se rozluš italský. Čau lidi. Já řeknu čau. Oba dva, jo. 3. Ne, a říkám takhle. Čau tu. Já říkám. Já řeknu čau, jo. Čau. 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 To uděláš takhle? Čau. Je. Čau. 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 Ne, kámo. Pojď tvůj světlo. Kámo, vypadá. Kámo. Já si nemůžu smát, nemám čestku zlomenou nebo co. Ty nemáš chestplate, vole. Nemám chestplate.
Co, kamo? Máš italský humor v sobě, vole. Takže jestli na toho video dáte 20 lajků, tak Marko Ital, který nenávidí ketchup, vypije celou tady tu skleničku ketchupu. Jo. Ne. A já vypiju něco, co nemám rád, kámo. A ty máš. Žampion nemáš rád. Jo. Dobře, tak Marko vypije tady tu skleničku ketchupu a já si to dám huby a ty budu muset sníst. Ať to máš v pohodě, vole. Ne, tak Marko vypije tady ten hrníček ketchupu. Ne, kámo. Jo, půlku toho hrníčku vypije. Ne. Jo. Ne. A já s ním, kámo, žampiony. Já s ním žampiony, kámo. Kámo, ale chápeš, ale že 20 lajků nedají, nikdy. Co? Dejte 25 lajků a Marko vypije tam tu skleničku a já si dám žampiony. 40. Kámo, ty jsi mi říkal 30, kompromis je 25, takže... Ne, kompromis je tam, kde já chci, ale kompromis. Ne, Marko, musíš s tím souhlasit, A co kdo řekl, jo? Já bych si dělal v Itálii. Co? Já jsem přišel jenom třeba něco počít a oni takhle neváhli ruku. 25 lajků a Marko vypije tady tu skleničku a já s ním, tady to Marko naplní šampionama a já to s ním. Au. Takže my se s váma loučíme a